běžní číslo 2 na koleji číslo 4 a při pohybu v kolejišti dbejte se osobní bezpečnosti. Caution, please. The train is arriving on platform number 2 on rail number 4A. Please pay attention to your personal safety when moving in the track area. Osobní vlak číslo 2664 linky L1 dopravce České dráhy dostanete Šklarska Poreba Urna s odjezdem 15:30 přijede na bližní číslo 1A na kolej číslo 2A. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. The passenger train number 2664 line L1 operated by České dráhy to Šklarska Poreba Urna departing at 3:13 p.m. will arrive at platform number 1A on rail number 2A. Please pay attention to your personal safety when moving in the track area. Prosím pozor, pokolení číslo 2A u nás slyště číslo 1A projede vlak. Dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí k nástupišti číslo 1A na kolej číslo 2A. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Caution, please. The train is arriving at platform number 1A on rail number 2A. Please pay attention to your personal safety when moving in the track area. Osobní vlak číslo 2620 linky L1 dopravce České dráhy do zastávky Desná Rýdlova Vila s odjezdem 15:56 přijede na nástupišti číslo 2 na kolej číslo 4A. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 1151 linky R21 dopravce Arriva dostaníte Turnov, Mladá Boleslav hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem 15:58 odjede od nástupiště číslo 1 koleje číslo 1.